No, dobrý den. No, nedávno jsme si připomněli 75. výročí návratu československých letců z Velké Británie, kde se zúčastnili té slavné bitvy o Velkou Británii, letecké bitvy proti Luftwaffe. Tam samozřejmě obětovali své zdraví, někteří obětovali své životy, odvedli vynikající práci. Ovšem málo se ví, já to, jsem to tedy nevěděl, že vlastně tu možnost účasti v bitvě o Velkou Británii si museli českoslovenští letci a vojáci zaplatit. Podívejme se na časopis Retro, číslo 5 z roku 2020. Tady je zajímavé, cituji, čtěte se mnou. Další tvrdý úder pro československou měnu, hospodářství i zlaté rezervy přišel v letech 1938 a 39. Německo si dalo záležet na tom, aby obsazené Sudety a pak i zbytek českých zemí důkladně hospodářsky vysálo. Československá vláda již před Mnichovem přesouvala naše zlato do Švýcarska a Velké Británie, takže po 15. březnu 1939 zde zůstalo pouze něco přes 6 tun zlata. Bank of England ovšem část československých zlatých rezerv, které měly fyzicky v držení, převedla na německý účet a za zbytek se nakupovalo veškeré vybavení pro československé vojáky v Anglii. No, to je tedy zajímavé. Pokládali tam naše letci životy a tu možnost si museli zaplatit. To se mi moc nelíbí.